Podle Rady seniorů České republiky bojují čeští důchodci s chudobou. Na mezinárodní konferenci u příležitosti Mezinárodního dne seniorů, jejímž hlavním tématem je právě kvalita života českých seniorů, to prohlásil její předseda dr. Zdeněk Pernes. České penze nepostačují na růst kvality života českých seniorů. Čeští seniory se musí uskromňovat, přivydělávat si, prodávat svoje dlouho nabité majetky. Čas samozřejmě ve všechny. Takže to je bohužel realita. Ve srovnání s okolními zeměmi jsme na tom o třetinu, o pětinu hůř. Takže je to i nastavení našeho penzijního systému, kde teda máme v krizových letech měřeno v roce 2011, čili na penze se v České republice vynakládá obdobně jak na zdravotnictví málo, čili 9,7% hrubého domácího produktu, a třeba taková Itálie vynakládá 16% hrubého domácího produktu, Německo, Rakousko 14%. Takže to jsou tyhle zásadní problémy, tak proto to takto jako je. Peníze jsou rozhodující. Jinak samozřejmě, pokud máte peníze spousty a nejste zdravá, tak to je asi taky velmi zlé. Na konferenci pořádané na půdě Poslanecké sněmovny České republiky, jejímž hlavním tématem byla právě kvalita života českých seniorů, také vystoupil přednosta neurologické kliniky Fakultní nemocnice Královských Vinohrad v Praze profesor dr. Pavel Kalvach, CSC, který poukázal na některé nedostatky v péči o pacienty. My si samozřejmě přejeme, abychom ve zdravotnictví mohli přijímat veškeré pacienty v prostředí co možná laskavém, důstojném a dobře snesitelném. Toto je zajišťováno, aspoň jak pozoruji naše zdravotnictví, pouze v nemocnicích vybraného typu, jako je třeba IKEM nebo nemocnice Na Homolce, kde člověk pookřeje, když vidí, jak tam krásně personál přijímá pacienty. V podmínkách našeho uhoněného a uštvaného kolektivu, který má nedostatek personálu a má zastávat nespočetně funkcí, kde se stále překrývá nejméně trojnásobná povinnost pro každého lékaře, není dost dobře možné, aby lidi přijímali pacienty s otevřenou náručí a dobře se jim věnovali. Například i na takový fakt, jako je rozhovor s pacientem, se těžko vyčleňuje doba a na ambulancích běží všechno překotně a ti lékaři, kteří jsou proto určeni, nestačí zastat své základní povinnosti. Řešení vidím v tom, že musí být respektována úměra mezi tím, kolik má být personálu, kolik má být místností a kolik je možno obsloužit pacientů. Jedna z cest je například, aby příliv pacientů byl regulován, to znamená, aby třeba na odborné vyšetření, řekněme u nás na neurologii, přicházeli podle selekce od praktického lékaře. Pokud taková selekce není a pokud každý si prosadí, že bude ošetřen v tom okamžiku, kdy si přeje, tak ta ambulance to nemůže zastat. To vyvolává chaos, překotnost, neustálé čekání na chodbách, plná nosítka lidí a nemožnost to odbavit. Ke zvýšení kvality života starobních důchodců uplatňuje Rada seniorů České republiky u příležitosti Mezinárodního dne seniorů 2014 následující požadavky. Za prvé, prostřednictvím důchodové reformy změnit ekonomické nastavení českého penzijního systému na hodnoty v Evropě obvyklé. To znamená podíl výdajů na penze navýšit z 9,7 hrubého domácího produktu na 12 až 13 hrubého domácího produktu. Za druhé, změnit současné nastavení mechanismu valorizace důchodů tak, aby byla spravedlivá. To znamená valorizaci neboli zvýšení propočítávat nikoli podle spotřebního koše obecné inflace, ale podle spotřebního koše životních nákladů důchodců. Za B. Při valorizaci plně vykompenzovat růst životních nákladů starobních důchodců s nízkými příjmy. Za C. Valorizací
vykompenzovat diskriminace tzv. Starodůchodcům a středně příjmových tzv. Mladodůchodcům. A za třetí, přijmout zákon o minimálním starobním důchodu na úrovni spotřebního koše základních životních potřeb důchodců. Za čtvrté, zvýšit sociální ochranu osob starších 65 let, bydlících osamoceně v nájemných bytech prostřednictvím zákona o státní sociální podpoře, zákona o pomoci v hmotné nouzi a zákona o životním a existenčním minimu. Přijmout zákon o sociálním bydlení, který osobám v seniorském věku zajistí ústavní právo na bydlení. Za páté, novelizovat nařízení vlády o stanovení postupu pro zjištění srovnatelného nájemného obvyklého v daném místě s cílem zajistit objektivní tvorbu cenových map nájemného při participaci obcí, Českého statistického úřadu, reprezentativních zástupců pronajímatelů a nájemců. Za šesté, obdobně jako na Slovensku, zvýšit právní ochranu seniorské populace, která je ohroženou sociální skupinou, statut seniora jako chráněné osoby. A konečně za sedmé, znovu obnovit státem garantovanou 50% slevu jízdného osobám v seniorském věku na železnici.